No dobra, da! Čus lidi, zdraví vás z Hartu nového videa a tentokrát se koukneme na hru Shakes and Fidget. Takže jak jistě víte, tak proběhl nový update, který proběhl 27. října. A my se teda tady pomalu všechno koukneme a řekneme si co a jak. Takže jak víte, dá se teď o Halloweenu, sobota a neděle najít 15. mazlíček u stínu, který padá v černém lese. Takže kdo ho máte udemčenýho, tak hledejte. Za další. Ve stínovém světě je nových 1000 podlaží. To jste si určitě všichni všimli, vypadá, je to ve stínovém místo věže, to tornádo. Je to 1000 nových podzemí a co vím, na co jsem koukal, tak epiky z toho nepadají skoro vůbec, ale normální itemy, který prodáte v čarodějnice, tak za to dostáváte nehorázní prchy, takže plus pro vás. Za další tady máme písky času a hodiny na přeskakování dobrodružství. Což si můžeme názorně ukázat. Když najedete na vaše zvíře, tak vidíte, že tam mám netrpělivé hodiny ztracených písků, máš těch 6. A když si dáte quest, tak vlastně tady máte zrušit nebo přeskočit jako happy hour. A když na to kliknu, tak mi to vlastně přeskočí úkol a mám ho hotovej. Takže vlastně to je dobrý pro ty prostě, co nehouvařej, tak vlastně si takhle občas můžou odjet happy hour, jakoby, dá se říct. Takže další věc, tady máme co, verze HTML 5. O tomhle vám moc neřeknu, ale něco, že prej to dřív vyžel na flashi a že teď můžete přijít na to HTML. Ale v čem je to lepší nebo tak, to nevím, protože já tohle nepoužívám. Za další novinku máme podmínky pro získání mazíčků a zobrazují se texty. Když najedete mazíčky, tak vlastně, když na ně najedete, tak vidíte, kde ho můžete získat a v jakou dobu. Takže když já si tady najdu třeba na tohle, tak ho můžu získat v neděli, v noci, ve Stínohorách. Takže tohle je vlastně taková dobrá novinka, že to nemusíte prostě nikde hledat, ale jenom si takhle najedete a je to tam máte. Tak a další tady máme více než 50 nových epických předmětů. Takže koupal jsem u Vilmáka, u Démonka, u Kupiho a ani jeden vám neukázal nový epický předměty, jak vypadají. Takže já vám to tady ukážu, protože mi to poslal jeden týpek. Jen tak si ho tady projedeme. Vidíte vlastně nový zbraně, co jsou, štíty a tak dále. Takže já vám to tady jen takhle pomalu projedu a odkaz vám dám do popisku videa. A vy se na to budete moc kouknout. Tady to pomalu projedeme a jinak k tomuhle videu už tak si můžete vzít popcorn, kolu a tak dále. A tady jsou ty starý, protože tohle to asi bude trošku další video.
Takže já vám to hodím do popisku videa a můžete se na to kouknout. A další je tady celá řada drobných kolekcí. Tady jsem se teda žádný jiných nevšim, ale to nevadí. Tak, jak vidíte, tak jsem dobil teda pár hub. Já zruším Elite na sílu a pojedeme si mazlíčky, podzemka a prostě všechno, jak tak bude. A vlastně před videem jste viděli, že jsem dal dvě podzemka v takhle stíny, který jsem dal dneska vlastně, co to natáčím, 30.10. A předtím týden, což je 23.10. jsem dal Rapunzel, konečně. To tohle trvalo. Takže já tady jsem dám tohleto. Nahodím okřídlenej. Dáme si co? Začneme teda s arénou. Zkusíme tady sundat Fujiteka, našeho bývalého člena, a bohužel přestal hrát. Pojď, kritik, přeží, kritik. To je to aj. Oh, dali jsme ho. Tak, pohoda. Tak, a čím my teda budeme pokračovat? Asi mazlíčkama. Kde jsme teda už snad mohli nějaký dát konečně, takže já to jemu od vody. Tady máme tohodle, ale tady peřejo hada toho nedáme tímhletím, protože to je íťák. A to nás zruší prostě na dva kritiky, na tři. Takže se vedeme na světlo a tady máme sluňoucha na levelu 62. A tady určitě jako jedno, dvě bychom dát mohli. Já asi to nebudu nechat, tady budu tomu přeskakovat, protože tohle to není tak záživný. Ale tu je co vše viděl. Íťák. A zkusíme ještě dvě houbičky. A tohle bychom mohli dát. A zkusíme ještě trošku těch pět houbiček. Nevypadá to marně, ale asi bych potřeboval ještě pár levů na něm udělat. Tak poslední houbička do něj. A nepadnu. Takže jdeme na zemi, tady jsem teda začal dělat kamenoloma. Je na levelu 61, takže tuhle lišku jsem měl dát na první houbu. A dalšího teda asi tak bohužel nedáme. Asi nečku, to je obratka, takže tam to nemá smysl. Dá tady na levelu 70 ve skinu jsem dával Rybopula, což je inťák. Takže tady bychom mohli eventuálně dát. Ale nedáme. Nevadí, oheň, krabky to tady dobře rozjíždí, ale i když vám na stovku, tak asi tohle toho nedá, tu dlouhaňa, takže to nemá smysl zkoušet. Fuh, tak, takže vlastně to máme mazlíčky odjetý. Dál si tady můžeme zkusit párkrát kolo, třeba nám něco napadá, aspoň houby. Dvakrát houby, třikrát houby, teď mi padly ty hodiny, jste viděli, tak čtyřikrát houby. A to je všechno, čtyřikrát houby, to je kolik, to je 12, takže pohoda. Tady vlastně vidíte teda ty přesýpací hodiny, ty hodíte prostě na sebe a přišta on to tady k tomu a máte další. Tak a my jedeme dál. Zkusíme si peklo, zkusíme si to další, co tam je. 13. patro, si dáme toho prvního. A jestli to nepůjde, tak za nějakých těch na 150 se vrhneme na to tornádo. Takže máme tady píse Belzebuse, který je var, a dá bychom ho jako mohli. Když k někomu dá a já trochu zabereme. To je vlastně level 420. A tohle to je level kolik ten druhý? Helgor 424. Takže to musíme prostě na toho bose. Var bere celkem pěkně, ale Mark nebere vůbec nic.
Takže se zamáš pěkně. Počku nikomu zase na 20 mega, to bych už mohl dát. Zkusíme trošku Deutschland. 29 mega. 27 mega. 49 mega. Tři mega. Napiš já tenhle ten. 35 mega, to je moc. No nic, asi se teda vrhneme na to tornádo, protože tak to vypadá už nadějně. Poslední houbu, tak zkusíme 10 do minipudla. Kdyby náhodou chtěl padnout. A tam jsem mu dal nejmín na nějakých 45 mega. Takže tady ta se jaký nebude moc slavný. Ale je to var, takže stát se může cokoliv. Ale ne, nepadne. Takže máme 50 hubek pryč a tak, a my se teda teď vrhneme na to stinný tornádo. Takže rozsvítím světlo, kouknu, co dneska sbírá teda do toho, do kotle. Kirisy, brnění. Tak jo, takže my se teda to vrhneme, těhle těch prvních 100 až 150 prostě tak rychle projdeme. Jediné, co se mi teda nelíbí na tomhle tom, je to, že tam vlastně dali obrázky, co už jsou. Vlastně všechno, co už jsme mlátili a nic víc. Ale zase prostě aspoň to je co dělat a nenudíte se. A pak se mi vadí, že z toho nepadají skoro žádný epiky. Jsem to vlastně mlátil, ale to je epic. Já jsem to vlastně mlátil na V6 a z nějakých 120 podzemí padnu jeden, dva epiky, abych neřekl. A na V7 nepadl ani jeden z 50 podzemí. Takže to je celkem škoda, když už se sem dali. Hadí muž, to jsem vždycky nesnášel. Takže já jdu za tebou. Nevím, co tam tyhle ty. A zase dobrý, že prostě tyhle ty epiky z toho můžete propachovat. Takže když vám jsou úplně hovnů, tak si to můžete nechat na propáchnutí aspoň. Taková jediná pozitivita. Už mě se rektí kantázie, bože. Zase budu otáčet si 2 minuty a spadne to. Ale lidi, prostě nemám na ty kantázie nervy, takže sorry za to logo nahoře, nebo dole, nebo kde, bandy kamu a prostě budu otáčet přes mě teď. Takže kde jsme skončili, že vlastně ty epiky, co nás toho spadnou, tak můžete proplachovat. A vysekali jsme prvních 17 podzemí, padnu vám jeden epik bez setetu. A my můžeme teda pokračovat dál, až se dostaneme, kam se prostě dostaneme. Doufám, že nám ta z toho něco napadá, kolik padá 500 000 zkušeností. 550. Takže aspoň něco. Jo a vlastně pokud vám neseberou víc jak, nevím, slyšel jsem 10%, kluci, co natáčí, říkají 11% života, tak vlastně to máte zadarmo a můžete vlastně klikat pořád. Což je taková další výhoda tady toho sekání. Takže to tady nějak prolítneme a máme plný baťoch. Takže to prodáme. Zahodím tobě zase.
To je za mega a půl, vidíte, to jsem prostě v nějakém 30. podzemku a už prostě to prodám za mega a půl, takže třeba někdo to prodával i za 15-20 mega, prostě nějakou věc, takže to jsou úplně nehorázní ceny tohleto. A tam pak de facto mrtvě vyděláte. A už vlastně dostávám mega zkušeností, takže už tady taky nahoru. Jak počítám, že se dostaneme, tak víc jak 300 plus. A vlastně tam uvidíme, co nás pak bude čekat, protože na žádný postavě jsem takhle daleko nebyl, takže těžko říct, co tam bude. Je fakt to, jak daleko pojedeme bez houby. Tady můžete napsat do komentářů klidně, jak dlouho si myslíte, že to dám bez houby, abych do toho dal. Tak, teda, teďka ta obratnost, to je 725, ale... Tohle vidím tobě, to je za mega 800. Já jsem chtěl, to můžeme dál. Sněhurka. No, možná v tom je pár nových obrázků, ale prostě je tam dost těch stínek, zvěží, mazlíčci, cechovní podzemí a tak dále. No a to jsem ještě chtěl říct, jakože tenhle update není nejhorší, ale mohli by konečně už nějaký update na cechy prostě. A to je ještě jmenuje, jak vy jste v cechu prostě full, všechno hotový, cechovní podzemí, všechno hotový, jaká portál mlátíte, kde vás sundá týpek na jeden kritiky tak ze strany. A vy prostě tam nemáte už co dělat. Takže prostě mohli nějaký update. Vlastně pro ty cechy, kde mohli přijat třeba nějaký další podzemí, nebo prostě něco takového. A vy jste se prostě v tom cechu jenom nenudili, a prostě se akorát nevezli. Takže to bych určitě od nich ocenil, kdyby něco takového udělali. A co si o tom vymyslíte? Já jsme na 60. A ryba aspoň furt z toho nepadá jako i hovna, že to má prodávat. Takže stáváme 2 mega zkušeností. Takže jako je level 338 bychom mohli dát. Možná. Second quest. Můžeme pokračovat dál. Tady tráva, 2,5 mega už. Masový vrah much. Se plný inventář. Podle mě na tom vadí, jo, že prostě furt musí taková práva, to už ví, jo. To vás pak ani nebaví to mlátit. Prostě sejmete 8 podzemí a můžete ji prodávat. To je nový obrázek.
Jsou pořád slabý zbraně. Může prodat s tím nekončem. Se naházím sem a můžeme pokračovat. Dostávám přes 3 mega zkušeností. Taky jo. Taky nový obrázek. Dragoš, učitel. Pecka. Takže dostáváme 3-6 zkušeností. Vidíte, tohle už prostě pojám za 3 mega. Takže prostě pak budu moci si právat za dost víc. Nevím, co se dostaneme na těch 200-250 plus, tak uvidíte úplně tu změnu. Taky nový obrázek. Dopravčí taky. No to je trochu nebrali trochu života. Jo, taky se něco zaslechnu, protože když sekáte tyhle ty podzemka, tak okamžitě nemáte jak vysekaný nebo co. Do nějaký určitý části, takže vám nepadají ty nové epiky, co jsem slyšel u Démonka, myslím. Slyším třeba jako nějaká blbost prostě, že to vlastně je update s novýma epikáku, proč by neměli padat jako. Ale tak je to možný, jako je to nějak části propojený a že to takhle mysleli. Nevím no. Ale u nás jeden už má ten nový epik, má pásek a Okubiho, pod příspěvkem jsem viděl nějaký screen, že už měl nějaký hůlku, tu novou. Takže já bych řekl, že moje pady asi úplně v pohodě. Tak, pokračujeme dál. 10 minut skončilo, jak se mi to vyplo. Takže už dostáváme 4,5 mega zkušeností. Zombie násilí. U nás by taky někdy. Co dáme 1 miliardu? Třicátý druhý podzemí. Pohůňaná lůžnice. Pět mega zkušeností. Radím teda už ten level up konečně. Hrubián. Tam zabiják na jednu ránu padne.
Titan Quest. Vidíme další, tohle. A žádný nedávka nej. Tak, tohle prodám, tam to hodím úplně do toho, do kotle. No a z těch pár mega, co jsem tady měl, už mám jenom 200 mega. No, 3, 6. Vidíte, 7,5 mega. 8,5 mega. Mega 600. Prostě jsou úplně jiný ceny tohleto. Jdeme dál. Tesla. Tak to jsou 290, už se to aspoň blíží k našemu levelu. Takže možná by to mohlo dávat už nějaké lepší věci. No prostě se pak dostaneme do nějaký části a tam už to bude neprostupný. Jak vidíte, už byl level up, 337. Nádhera. 170 podzemí. A pořád bez jediný první houbička. Level up. Obetovali jsme první 4 houby. Obchod. Musím ti tady něco hodit. Už máme 300 mega. Kerberus, tak je nový podzemka asi. Bude nový obrázek. Hlavě 302 teprve, když to tak žere houby. Sáme plno. A pokračujeme. Pán temnot. Ani epic nám vydal parkem tady. No už nám berou celkem do zápeček. Páčný v půl hodiny. Uhum.
dává 9 mega zkušeností. Moc to není. Tak vidíte, 200 podzemí down a jeden epic úplně na hovno, ještě bez díry. milionů. Pádíme dál. To sadky. Dva a půl mega, jo. Vidíte, tohleto je 14 mega. Zabrnklo. Nádhera. 230. Jak jsem ještě říkal, už jsem dal konečně na 10 mega obratnost, což mi trvalo pěkně dlouho, ale dal jsem to, takže like. Já už tohle prodávání vůbec se baví. Jaký parej zbraně, to je 95, to je ještě málo. Vidíme, vidím quest. Už se nám blíží další level. To bude lepší. A už se blížíme na 250. Takže bych chtěl nějaký epic už padnout, mohl to být i demo? Tak, a jdeme. Level up. 338. Už jen čekám, že se tam napíše, jestli to čistě poslední. Tak to 250, jdeme na 300. Když už nás skoro i zabili tady, přes nám nechají jen 3 mega. To se to 320. Teď to dává 11 mega zkušeností. Máme ani na brnku, takže pohoda. Nebudeme se musí zdržovat. To jsem chvilku nějaká stará zbraň. Tak.
dává 12 mega. Tisíc goldů. Zase plno. A je to i tvoje brnko. Za 17 mega. Ještě 16 a budeme na 300. No, odpečím skoro 40 minut, už mi dochází paměť. Jo, už 60 tisíc tam bylo. Epic. A opět na hovno. 416 na všechno. Tak jo, já to dám, prodám už tady sem. 416 na všechno, to by se mi hodilo. Ještě 9 podzemí. Dáme to bez smrti nebo ne? Wow, na první úmrtí. Už se opakují ty obrázky, ne? Už má 20 tisíc obrázky. Tak hoj, dáme to aspoň 350. Level up. Tak 39. Já jsem za 5 mega. Tak, 310, vůdcová hromada. Takže jenom pan nějaký epic, to bych si vlastně zlobil. Teď je s dírkou, které ještě nemám. Tím to ještě jede, tím to šlape. Slepý kyklop. Hej, se pojď. Já už jsem myslel. To je co? Vůňťák. Za chvíli dává kryty. Tady je místo, máme patíšku. Jaký parej zbraně? 1048, to už lepší než mám. Na tak perspektivu.
Zatím si tady nechám, kdyby se náhodou časem hodila. Za chvíli budeme mít další level. A furt trává jenom 15 mega, to není nic extra. Tak pojď. Young kladivář. Kdyby se vám stavili stavit kladiváře na první pokus. Bratka, tak to bude problém. Pohoda. Až pane, padají ty epiky. Kdyby se tady hodně hodili. Epic zbraň. Zase bez díry. Bože. Ale to možná bude i lepší. Jo, tu si nechám. Sice mě to klesne o 5100 poškození, ale to mi nevadí. Když to má hrozný zvuk, ale dá se to nějak přežít.
Ježiš, mega. Cítím už. Jeba. Pojď. Aspoň 360. Tento. Tak, já se nechci vůbec. Konečně. Další var. Takže zkusíme na house, jestli nepadne nějaká, nějaký epic. Dám refresh. Tak, to je tady. Pokud si si tam něco nepadne. Na pár vůbec. Musím zůstat pěkný zbraně. Tak asi nic. Tak jdem dál. Mohl bych já tohle. Konečně. Díky bohu. Yes, je to tam. Krásně brnko na mága. Mágu. Máš Vánoce. Přesně pro tebe. Tak, nevím se o té říce nedosle. To je vlastně ještě dlouho nedám. Když mi to nebere nic. Tak skočíme sami ještě. Dáme to na 360 a skončíme. Je čas vypítat goldy. Já jsem všechno do toho. Vydržet. Pec. Teď padneš. Počkám. Dobraťák. 17 mega to dává.
Jsme na 360. Tak tady bych to asi utnul a příště si vypíkáme opět něco asi. Takže pokud se na to dlouhý video nějak aspoň 40 nebo možná 50 mi líbilo, tak zanechte like, koment, odběr a já se těším u dalšího videa. Zatím čus lidi.